tak nebudem zbytečně čekat. Já jsem vás chtěla všechny přivítat na slavnostním zahájení výstavy fotografií, vašich fotografií a fotografií vašich kolegů. My vám pravidelně vždycky tady u nás v galerii na schodech necháváme tady tento termín a jsme moc rádi, že tuto výzvu jste přijali a že vás tady vždycky můžeme přivítat a pohostit a hlavně, že vy teda vystavíte svá díla. Já přivítám pana ředitele Střední školy služeb a podnikání, pana magistra Pavla Chrenku, kterému na úvod předám krátké slovo. Dámy a pánové, žáci, pedagogové, vážení hosté, já bych se vám přiznal, tak nevím, po kolikáté už vystavujeme zde v galerii na schodech, ale už to bude dosti dlouho, právě proto si to už ani nepamatuji. Jsem rád, že nám tady městský obvod Vrba tady tuto možnost dává a myslím si, že my jejich důvěru nesklameme. Po 13. Děkuji. Takže je to už po 13. Pro někoho je to šťastné, pro někoho nešťastné číslo. Já si myslím, že až uvidíte práce našich žáků, které vznikaly pod vedením našich pedagogů, kterým bych chtěl touto cestou samozřejmě také poděkovat, protože nepodílejí se jenom na výstavách, ale samozřejmě i na pedagogické činnosti, kdy žáky vedou a vedou je velmi zdatně, o čemž svědčí také řada umístění na soutěžích v rámci celé naší republiky. Já to dále nebudu natahovat, protože vidím, že je tady občerstvení, budete se chtít podívat samozřejmě na fotky, vidím, že tady bude i nějaké umělecké vystoupení, takže já vám přeji příjemný umělecký zážitek. Děkuji a poprosím ještě o krátký úvod pana Právka, který je hnacím motorem tady těchto výstav. Děkuji. Takže trochu jiný svět je výstava samostatných prací studentů první a čtvrtých ročníků oboru fotograf Střední školy služeb a podnikání v Ostravě Porubě. Vlastně tato výstava, dá se říct, navazuje na výukový program, který máme. To znamená, u nás se učí jak krajinářská fotografie, portrétní fotografie, reklamní fotografie, různé zátiší, makrofotografie a podobně. Ale tato výstava je autorská, jo? Čili jenom navazuje vlastně na to. Kromě toho naši žáci se zúčastňují různých soutěží. Ještě bych poznamenal, že náš obor se učí od roku 1962, jo? Což je už teda pěkně dlouho. Žáci se zúčastňují různých soutěží, například CESOFOTO Výhlavě, které probíhá každým rokem. Je vlastně soutěž všech fotografických škol z celé republiky, zúčastňují se ho i někteří žáci z Nitry. A konkrétně třeba teď v prosinci jsme se velmi dobře umístili. Například tady vedle mě stojící Nikol Liberdova vyhrála tam dvě druhé ceny. Jednu druhou cenu za snímek, Zažitek z prázdnin, tak, a druhou v kategorii video, což je nové na této škole, protože ona se učí taky video, to na to jsem zapomněl, tak se umístila s pozvánkou do naší školy na druhém místě. Na třetím místě se pak Pavla Hrušková umístila s industriální fotografií a je tam prosím vás velká konkurence, bylo tam kolem 200 fotografií. Tady kolega Žižka tam byl letos, kolik je tam kolem 200 snímků, že vždycky, takže to je víc možná. Velký úspěch, prosím vás. Kromě toho se naši žáci ještě zúčastňují soutěže, která se jmenuje Architektura Moravskoslezského kraje. Tam jsme se umístili taky velmi dobře. Marek Molnary, nevím, jestli je tady, neviděl jsem ho, to je žák druhého ročníku, tak ten vyhrál první místo v té architektuře. Potom třetí místo vyhrála tady slečna Kristina Škrobanková s architektonickým detailem, jo. Takže vidíte, že tady máte máme tady samé zdatné žáky, jo. Takže to je, co se týče těch soutěží. Myslím si, že je zbytečné mluvit něco k tomu dále. Nejlepší je, že si prohlídnete výstavu, podíváte se, jak teda vy tvoříte, nebo ti, co netvoří ještě, tak aby měli nějaký takový námět. No a než se budete podívat, tak si to ještě zpestříme nějakým tím kulturním vystoupením.
Takže budeme tady mít dvě recitace. Tady slečna Nicole Liberdová si složila sama verše na trochu jiný svět, ano. A tady slečna Špundová bude mít od Shakespeara verše, zapomněl jsem. Od Shakespeara verše a zakončí to tam kapela, kterou tady vede jsou dva. Nicole Sandrova z druhého ročníku se svým kamarádem, tak ti vám potom nakonec na něco zahrají. A pak se můžete jít podívat na naši výstavu. Děkuji za pozornost. Trochu jiný svět. Svět je plný lidí. Nikdo však není obyčejný. Každý z lidí totiž jinak vidí a každý z nich je výjimečný. Někdo umí toto, jiný zas tamto. Každý má nějaký svůj dar. Avšak z běžného života znám to, že těch, co o něm vědí, je pouze pár. Tak, jako pomocí barev promlouvá malíř, fotograf potřebuje svůj fotopřístroj. Ať už ten přístroj stojí tisíce či halíř, je jedno, jakou má fotografický stroj. Dnes má zrcadlovku spousta lidí, aniž by s ní uměli pracovat. Pak si mezi sebou závidí a snaží se lepší značku kupovat. Avšak umění fotografie není v technice. Jde o znalosti a vnímání světla. Na čem však záleží velice, je, aby v umělci fantazie kvetla. Když postavíte do řady pět fotografů a pověříte je vyfocením stejného námětu, ať už pomocí kteréhokoliv aparátu, nevznikne stejná fotografie tohoto předmětu. Fantazie, ta totiž tvoří práh. Práh ke dveřím umělcova světa, který klíčí v jeho snách. Svět, který nepopíše žádná věta. A na co slova? Vždyť ta jsou zde zbytečná. Slova potřebuje básník či písař. Fotografie je totiž právě tehdy výjimečná. Když nemáš slov, jen na ní se díváš. Umělec bez fantazie je jako pták bez křídel. Jedno bez druhého neexistuje. Fantazie je nejlepší přítel. A právě ona, výsledná fotografie, tvoří to okénko do jiného světa. Vítro autorovi duši odkryje a navždy se domyslí diváků vpléta. William Shakespeare, sonet první. Chceme mít potomstvo od všeho, co je krásné, aby květ krásy zde nikdy kvést nepřestal. Nýbrž až dozré, až opadne a zhasne, aby zas dědic nes památku jeho dál. Ty ale zahleděn jen do obrazu svého, živíš svůj jas a třpit jen z vlastní podstaty a způsobuješ hlad tam, kde je hojnost čeho. Sám sobě nepřítel a k vlastní slasti zlý, i když jsi jediná ozdoba tohoto světa, jediný hlasatel radostných jarních dní. Chystáš sám sobě hrob tomu, co v tobě vzkvétá a něžný lakomec, plýtváš ve svém skrblení. Smiluj se nad světem, zanech ta lakoty. Nechtějte poklad vše zhltnout, jen hrob a ty. Pár písniček, které možná určitě znáte a možná byste ani nevěřili, že to všechno je jenom na pitomé čtyři akordy, tak jestli chcete, tak si můžete zaspívat s náma, anebo zatančit, nebo cokoliv. Nebojte se prostě odvázat. Yeah.
znát, je to Kozel, určitě znáte, že jo? To jsme dneska slyšeli. Jdeme znát, tak není Ostrava. Ale jako nejsem si tam jistá s těma slovama, jo? Tak mi když tak pomožte. Ale jako mi to vadí, že jsem